Jsou na cestě. Strašně vtipný. Představ si, že víš, co ty tady děláte. No tak spravujeme jeden profil. To je skvělý, kámo. 11 lidí. 12, 13. Plakát Avatar. Už se těším. Říkáte si nové věci tady? Jsme na finále, už se to začíná pomalu rozjíždět, všichni se připravujou. Chceš pracovat? Co tě neplatím? Co je? Aspoň dělej, že něco děláš. Mají tam někde Dělej, že... Ale dneska mám na starosti after, partnerský. Takže jedu dneska na rodinový R4 Pročko, Sonka A7S3 s Tamronem 2875, shotgun. Připravili jsme si formáty, které budeme točit, je jich asi 13 možná. A dneska jsem si připravil timeliny. Tady s Ondrou to budeme stříhat. Hello. Budeme stříhat a kluci, co tady točí, jsou asi 4 nebo 5, možná teď nevím přesný číslo. Tak nám to budou nosit. On si vzal řízky, on si reálně vzal řízky. Správnej Čech, ale kámo, všichni budou mi závidět, že žeru řízky a oni nebudou mít nic. Protože minulý rok jsem tady volil, jsem hlad jak svině, vole. Takže to bude pecka a těšíme se na to. A uvidíte ten proces, jak tady kluci přiběhnou s kartou, my to tam házíme, exportujeme a jde to ven. Kámo, co jakoby dělá? Vibeuje. Dneska je pozice Vibe Manager. Vibe Manager. Jakože už teďka si myslím, že na sebe jakoby každý jeden z vás může být hrdý za to, co... Nebude, teďka pesní. Já se jdu někam zkoumat. Se na tom jako projektu nechal a pojďme si jenom tohleto finále prostě užít. A udělat tu nejlepší práci, je to skvěle připravený. Takže tohle má být jenom takovej ta třešnička na dortu, kdy prostě jako všem jenom jakoby potvrdíme to, že jsme tady kurva nejlepší a vy jste kurva nejlepší, takže nic, pojďme na to a pojďme si to hlavně užít, protože o tom to je. Nenechte mě čekat. 1, 2, 3. To je mega korporátní. Je to mega korporátní. Co je cílem projektu Zrádce bylo? Ukázat, že se reality show dá dělat i hezky, což jsme si loni vyzkoušeli. Ještě v trochu omezených podmínkách, ale letos jsme na to nasadili mé celý tým a je to, všichni celý Close Friends jsou tady a je to... Jako loni tady bylo 5 lidí a dneska jich je tady s náma 13. 14. Ne, 13. No? 13, teď jsme to počítali, 13, což je úplná jako magazina. Ale je to perfektně připravený. Ty lidi jsou nejlepší ve svém oboru. Ne, jsou skvělí, je to perfektně připravený a já jsem jim to teďka říkal, je to taková ta třešnička na dortu, potom 3/4 roku, potom po těch 17 dnech strávených jako na hradě a nic, sledujte Zrádce Official a můžete to zhodnotit sami. My vám jenom tady ukážeme, jak to celý vypadá, to zákulisí. Lidi, kteří to pro vás tvoří. Prostě jebat ty vole jakýkoliv dress code. Prostě funkční triko, dobrá sportovní obuv, protože ví, že prostě bude podávat fyzický výkon. Jakoby... Mám nervy. Už jsem vypostovala první storíčko ze 450 000 storíček, který dneska ještě vypostuju. Teďka už jsem to odpadnila prostě a teď už to bude jenom lepší a lepší. Jsem nezadaná a... Ty si to děláš seznámku zase. A je na snědé typy. A jsem na snědé typy. Můžeme? Mír s vámi z tohoto krajinu. Čus! Jsme na Andělu, za chvilku tady vyplníme kompletně všechny kinosály, které tady jsou. Tohle je náš all-star social team, bonusový tým, nejlepší z nejlepších, ano, prohlídněte si je všechny. Všichni tu nejsou. Viktor, pojď sem rychle.
Mluvím o nejlepší z nejlepších, usmívej se. Jo. Řekni ten formát. Ty jsi vymyslel sudy, řekni ten formát, který je připravený teďka. To vymyslel on, to vymyslel Lukáš. Za Mijou a zeptá se jí, hele Mijo, nechceš odsypat? Říkáš, že to je píčovina. Malé vysvětlení, viděli jste to 6-minutový video od Ondřeje? Čemu oni to tam mají, tuhle scénu totiž. A tím to bude začínat. Musíme najít zrádce v týmu. Někdo líknul nápad. Nic, škrtáme. A nebo je to prvoplánový, to je druhá varianta. Proto už to existuje. Takže close friends, takže prostě, když budete chtít nejlepší slušně na světě, tak volíte někomu jinému, protože oni nemají čas. Já bych se s vámi chtěl snažit jenom potkat ještě před začátkem promítání. Dobře. Dobře, tak za 10 tady v sále. Dobře, díky za tým. Ale tak musíme ještě počkat za 10 minut. Za 10 minut tady se potkáme. Právě teďka čekáme v sále. S klukama dostaneme brief na to, jak se pohybovat v sále v momentě, kdy pojede promítání a po něm. Bára už venku točí storíčka. To už tam, komu to sází nesmysl. No a my jak se dozvíme všechno tady, tak běžíme se všema 3 klukama dolů a jdeme si nabírat příjezdy hráčů, rozhovory s hráči z první řady a s celebritami. A tohle všechno postujeme dřív, než začne samotný promítání. Někdo od nás bude potřebovat vyjet nahoru nebo dolů, tak na koho se obrací nebo jenom... máme čipy. A ten nám nikdo nedal, takže... Všech jsou nepříjemně jako prdel, vole. Výtah nám nedali a budeme se muset prostě prodírat 2,5 tisícem lidí s obsahem nahoru a dolů, což nám trošku komplikuje práci, ale to zkusíme tady nějak na místě vyřešit. Když to nevydupeš, tak to nějak vymyslíme, ale jestli tam máš ještě za kým jít nebo napsat, tak to zkus. Cinestar nás poslal kšivku. Tady mají normálně přijíždět hráči, kámo. Tady prostě jezdí autobusy. Jako představ si, že jedeš tím autobusem jenom tak domů a vylezeš a stojíš před červeným kobercem a u tebe zástupy lidí. Máme čip do výtahu, mise splněna. Kámo, první fáze. Máme natočený první výstupy z auta. Rozhovor podle mě ještě nemáme ani jeden. Nepotkali jsme jinou celou, protože je škoda pro formát, který na to máme vymyšlený. Ale jo, půjde toho, jako to jsou šikovní. Jdeme odevzdat první várku karet, jdou zpracovat první výstupy a pokračujeme dál. Máš chvíli čas, prosím, natočil bys mě, jak piju Bohéma? Nepiju pivo vůbec mimochodem. Karvíňo. No, ostatní pracují, já tady žeru. Tamhle toč Martina. Uprav tu fotku pořádně a ten moc. Teď upravu fotky a teď to jdu poslat tady Kergerovi a jde to ven. Jsem volal Markusovi, jestli tam něco takového dávat, on řekl, že asi jo, ale že to nechá na nás. Tam Delda říkal, že ano. Jo, dejme klidně, ale dáme mi všechno. Vydrž, za chvíli přijde moje část. Ela nic neříká, ona jenom dělá titulky. Ale on ode mě chtěl, abych mu to řekl. Něco mu říct musím prostě. Jinak tam budu jenom jak žeru popcorn. Ježiš, to je super. To vzniklo autenticky, nebo? Jo, ale je to takhle strašně nezábavné, když na to koukáš. Je to docela mayhem, je tady fakt narváno, dole se fakt nedá vůbec procházet. A už jsem se konečně napil po 3 hodinách. Při projekci můžeš být basically kdekoliv, ale když procházíš ze sálu, tak co nejblíž prvním řadám a co nejvíc skloněnej. To je asi celý. Pod plátnem běhat nemůžeme. Ne. Takže tohle je celé, nebo? Já tady střihám výstupy. V tuto chvíli odpočívám, protože čekám, než přijde další výstup z kina. Nebo respektive další moment z kina. Máme vytipované nějaké momenty, které si myslíme, že budou u diváků fungovat, vyvolají nějakou reakci, kde vidíme čas. Lidi budou milovat tvoji práci, budeš národním hrdinou. Může se ti stát, že v jednom sálu lidi reagovat nebudou a v druhém budou. No, pojďme, jeden ať jde do 9 a druhý do jiného sálu. 40 sekund mám. Jak to, že seš ještě tady?
finalisté. Teď máme docela dost času, protože další scéna až někdy v 50. minutě, takže máme spoustu času. Tohle byl dobrý sál, tohle byla dobrá reakce. No, ale chybí nám ještě jednoho člověka. To byla dobrá reakce. Ne, já bych se Pošle druhý. Už běží. Tak tam zůstane. Já tomu nerozumím. Kdyby ty tady pracují, oni tamhle jedou beatbox. Zabere, fakt zabere, oni jedou beatbox. Hovala do New Yorku, to je to asi. A cože dělá? Já vůbec nevím. Je to video. Já jsem si udělal hezký pracovní prostředí, abych to byl produktivní. Já sice nenávidím pivo, ale miluju bohéma. A miluju bohemský momenty a právě si připadám, že v jednom jsem. On fakt kouká na péčku, vole. Musíme se vyfotit s ním, když se kouká na péčku. Pokračuj. Hotovo, Viktore. Hotovo, úspěch. Vidíte, já jsem vám to říkala. No. Pečko. A čeká se, až díl skončí a až zjistíme, kdo to vyhrála, jestli třeba nebude třetí řada. Vy už teďka víte, že bude, takže ano, bude třetí řada. Hlavně přešli ty svoje označení, to fakt zatlačit. Já musím mluvit lidem do budoucnosti, víš. To je pravda, už víte, kdy vyhrál. No, tak nic, tak prostě jakoby, ale teď už víte, že to vyhrála mě, takže čekáme, až se to jakoby oznámí. Kámo, to je normální mindfuck, jakoby ty mluvíš k lidem do budoucnosti, ale musíš to říkat jakoby teď a mluvíš o věcech, které se ještě nestaly. No nebude to prostě. Až bude vítězka oznámena, v ten moment nabíráme její reakci, nabíráme se následně rozhovory a spoustu dalšího obsahu. A doufám, že jste to sledovali na Zráci Official. Pokud ne, přišli jste o hodně. A je to vaše chyba. Nevím, jak se s sebou dokážete žít. Kdo to dá pomoct? Jdou ven fotky, které se vyfotily tak před 3 minutami, podle mě. Čekneme čísla na Instači, jak to zatím vypadá. Tak hlavní příspěvek, 21 000 lajků, blížíme se 500 000 a jsme teď hodinku po tom, co jsme to vypostovali. Ups. Sviští to. Tady máme tu krásnou animaci, shoutout Jirkovi Hozmanovi, krásně se mu to povedlo. Tak to jsme zatím takhle, blížíme se 200 000. Tady tenhle ten moment, 15 000 lajků, lidi milou, když vyhrála. To napadne divně. To nejde to tak hladce, jak jsem to doufal. Jak co nejde hladce? Že máš jako 4 kluky, k tomu rozdělený na Ačka, Bčka a k tomu máš 2 časové osy, jednou postujeme podle plánované příspěvky a k tomu se řadí ty, co nosí ze sálu. Ale vymysleli jsme to, jenom je to něco, co bych byl rád, jakože... Jo, ale tak jako tohle máš... Kdybych klukům nemotal hlavy, víš? Jo, ale tohle máš vždycky živý organismus. Při těch akcích ty musíš jako Bear Grylls, musíš se adaptovat na to, co se jakoby děje a neposrat se z toho, ale v momentě, vole, kdy ty máš plán a ten zákon tě nejde podle plánu a tebe to vykolejí, tak je to prostě průser, že? Nemůžeš zůstat paralizovaný, že? Jako ty dobré věci vznikají tak, že se adaptuješ na to, co se děje, že? Trápit se v tom, že hej, co budou dělat kluci, vole. Nic, přizpůsobí se, vole, proto jsou tady, protože jsou v tom dobrý. Užil jsem si naprosto finále Zráčů, Právě skončilo tady tím momentem 3měsíční, nebo skoro půlroční pro nějaký lidi období. 3/4 období. A je to za náma, já jdu odevzdat kartu Matějovi, jdeme stříhat, neodcházíme, dokud nebudeme všechno střížený. A všechno doufám, že jste viděli na Instagramu Zráci Oficiál. Já se omlouvám za můj tón hlasu, ale já jsem fakt unavený. 11 hodin, Andrej je trošku unavený, protože jede rovnou s team buildingu, řekni to na rovinu. Je unavený kvůli tomu 11, my ale unavení nejsme, práce nekončí a jdeme dostřihnout všechno, co jsme natočili. Takže máme to hotový, nebo ne, takhle, natočený, jdeme stříhat. Čau. Kolik to zbývá ještě?
Já nevím, ještě tady něco mám prostě. Nikdo neví. Dělali jsme toho strašně. Přidal kilo, Třeba ale 20 lidí. Jednou větou. Kdy mají tu popsanou tabuli rovnicí. Bombastický, super perfektní, super skill odkomunikovaný finále zrádců. Absolutní nářez posunutý od minulého roku, jsem o kousek vejš. Bylo to výborný, až na to běhání těch schodů na konci. Jedna věta, díky. Nic. Miluju tyhle lidi. Nejlepší na světě jsou. Dneska se nám to povedlo. Jsem velice šťastná, že jsem součástí tohoto týmu. Jednou větou? Chce se mi čurat, ano. Ej, ale to se mi opravdu chce, ale. Pecka. Mně práce nekončí, jako takhle bych to řekla. Mně zrádci rozhodně nekončí. Příští týden jedeme podcast. Já tady koukám na to, co jsme dneska vytvořili. Nemůžeš mě sledovat dneska celý den. Ty zrádce. Ne, bylo to krásný, byla to čest a i když jsem byl občas nepříjemný, tak jsem si to se všeho moc užil a všechny mám moc rád. Já teďka točím BTS. BTS, cože? To je, Tohle je člověk. vznikne černá díra teď, protože já nemám být vůbec vidět na videu. Užili jste si to? Mega. To bylo hlavní. Co? V životě jsem udělal. Jako, myslím si, že jsme zas a opět ukázali, jak dělat sociální sítě reality show u nás. Dali jsme čuráka na stůl. Nemá. Ale kámo, ale jakoby takovým způsobem, že ten stůl se jakoby zhroutil pod tím Stůl to nevydrží. Prostě takový, to když uděláš jako... Chápeš? To je málo. Konkurenci zlobil ruku, prostě. Ne, jste dobrý všichni. Díky. Bude pokračovat. Bylo to bezva. To je kámo ta hláška paní Kateřiny.